Těžký měsíc má před sebou Sparta, protože teď dvakrát Galatasaray, pak to budou velmi rychle i dva zápasy se Slaví, jeden v poháru, jeden v lize. Bude tam utkání se Slováckem, s Libercem, s Plzní. Když tenhle měsíc by Sparta zvládla, je hotovo? Už ji nikdo nedožene? Ona ho zvládne. Jo? Bez pochyby. A jak dopadne na té evropské scéně? Jak to dopadne z Galatasaray? Neletíš do Istanbulu náhodou? Letím. Letíš do Istanbulu? Aha. To bude divočina. To bude velká divočina, jsem zvědavý, co tam předvedou. Chystáš se na tureckou kuchyni nějak? No jasně, že jo, kebab, že jo? No. Ne, a tam tak... se nejí vepřový, že jo, je to tak. Já to jsem v Istanbulu nikdy nebyl. No tak v Turecku se nejí vepřový, no. No, nejí. No. A... Je to problém pro tebe? Ne, pro mě vůbec. Já mám rád všechno jídlo, je to jedno, z čeho to je, hlavně, že je dobře udělaný. Třeba to málo kdo ví, já miluju vegetariánskou kuchyni. To je strašně dobrá kuchyně. A ještě, když se vaří s kokosem, je dobrá. Když, kokosem, třeba když máš na týden jeden kokos, tak to pak vydrží. To je do Dominikány na dva měsíce. No, já vím, že to říkám. Pak uvidíš Rafaelu a pobiješ se. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.